Vítejte u nového dílu Prosperujeme s monetou. Dnes navštívíme fotografa Ondřeje Kroutila, který se od dětství zajímal o auta. Začalo to Angličáky, poté nákupem motoristických časopisů a vymýšlel způsoby, jak se ve vysněných autech svést. Chtěl o nich psát, ale ve slohovkách příliš nevynikal. Tak si koupil foťák a přes focení vlaků se dostal až k autům. Již 8 let cestuje po celém světě a fotí veterány i nové modely. Nafotil například Safari Rally v Keni nebo z té výročí věhlasného závodu Le Mans. Je nám ctí být u toho.